Harry Potter a Piráti z Karibiku jsou jedny z dvou nejoblíbenějších sérií vůbec. Oba filmy mají také společné to, že se díky nim stala řada herců známá. My se dneska ale podíváme na herce, kteří měli to štěstí a zahráli si v obou filmových sériích. Pokud se vám video bude líbit, budu rád, když ho oceníte lajkem. Můžete také zkusit hádat, které postavy daný herec hrál a napsat pak do komentáře, jak se vám vedlo. Už to ale nebudu dál protahovat a jdeme na to. Bronson Webb. Tento herec se celým jménem jmenuje Bronson John Webb a narodil se v roce 1983. Bronson měl v řadě filmů především menší role a zahrál si například i v Batmanovi nebo Hře o trůny. Nás ale především zajímá jeho role v Harrym Potterovi a Pirátech z Karibiku. Jelikož hrál Bronson v Harrym Potterovi, tak se jednalo o britského herce. Zahrál si studenta jménem Pike, který patřil do Zmiozelu a mezi lety 1993 a 1994 se často pohyboval ve společnosti Draka Malfoje, Vincenta Kreba a Gregoryho Goyla. Pike patřil k těm, kteří předstírali, že jsou mozkomoři, aby Harryho vyděsili během jejich první hodiny péče o kouzelné tvory ve třetím ročníku. Byl také svědkem toho, když dala Hermiona pěstí Malfoyovi. Kvůli úrazu herce, který hrál Goyla, jsme také mohli Pajka vidět u výhledu na chroptící chýži, kde Malfoy se svými kumpány stěžoval život Hermioni a Ronovi. Hoši, je na čase Vízlanka naučit, jak se chovat k lepším lidem. Snad tím nemyslíš sebe. V Pirátech z Karibiku jsme pak mohli vidět tohoto herce hrát kuchaře na pomstě královny Anny. Na té byl během výpravy k prameni mládí a účastnil se vzpoury, kterou vedl Jack Sparrow. Když ale vyšel z kabiny Černovous, tak byl kuchař chycen v lanech a Černovous se rozhodl, že ho potrestá jako výstrahu pro ostatní účastníky vzpoury. Kuchař tak byl donucený na člun a byly na něj vyslány plameny z pomsty. Mrtvé tělo pak získal Černovous a přeměnil kuchaře na nemrtvého, stejně jako byli jeho důstojníci. Richard Griffiths. Tento herec s celým jménem Richard Thomas Griffiths byl také Brit a narodil se v roce 1947. Zahrál si například v divadelním představení Šprti, za které byl několikrát oceněn. Byl také oceněn řádem britského impéria, ale v roce 2013 bohužel zemřel. V Pirátech tento anglický herec stvárnil anglického krále Jiřího II. Tento panovník si do svých služeb najal bývalého piráta Hektora Barbosu, po kterém chtěl, aby se dostal k pramení mládí dříve než Španělé. Absolvoval také setkání s Jackem Sparrowem ve svém paláci, které skončilo Jackovým únikem, což bylo způsobeno i tím, že mu král Jiří nechal odebrat okovy, aby nedělal hluk. Nepřipustím, aby nějaký melancholický španělský monarcha byl nověký výjak. V Harrym Potterovi pak tento herec nestvárnil nikoho jiného než Harryho nerudného strýčka Vernona. Ten se spolu se svou ženou Petunii ujal malého Harryho, když jeho rodiče zemřeli a dá se říct, že se o něj staral. Nikdy k němu ale neměl moc dobrý vztah a i když Harry ho nechal vyrůstat pod svou střechou, tak pro Harryho byly tyto roky těžké. Vernonova velkorysost totiž končila například tím, že dával Harrymu oblečení po sobě nebo podadlim. Říkám, že nikam nepojede! Zazvykli jsme se, že s těmi nesmysly skoncujeme! Pokud se vám video zatím líbí, tak nezapomeňte vydržet až do konce, kde se dozvíte, koho hrál v Harrym Potterovi herec Pána moře Davyho Jonese. David Stern. Ani tento herec není výjimkou a jedná se o Brita. David Stern je herecky aktivní od roku 1969 a od té doby se objevil ve více jak 90 filmech. Hrál například ve filmu Venom z roku 1981 nebo v seriálu Červený trpaslík. V Harrym Potterovi hrál tento herec pracovníka britského ministerstva kouzel a objevil se ve filmu Harry Potter a ohnivý pohár ve scéně po útoku smrti jedů na fanfrpálové mistrovství světa. Kdo z vás to vyčaroval? Skrku, přece nemyslíte, že... Nelžete! Dopadli jsme vás na místě činu! Jeho role v Pirátech z Karibiku pak byla o něco větší. V Truhle mrtvého muže si totiž tento herec zahrál kuchaře lodi Edinburghský obchodník. Tento kuchař pak na lodi viděl šaty, které spustila Elizabeth a se zbytkem posádky sledoval, co tento duch dělá. Poté, co dopluli do Tortugy a prodali svůj náklad za nemalý peníz, se tak vydali znovu na moře, kde narazili tentokrát na vila Turnera. Zanedlouho po něm se ale u lodi objevil kraken a kuchař byl zavražděn sekerou Palifikem. Jeho těla se pak posádka Holanděna zbavila hozením do vody. To by bylo zlý znamení. Bill Nye. Někteří z vás už možná tuší, koho hrál tento herec. Bill Nye je stejně jako všichni ostatní Brit, protože postavy v Harrym Potterovi chtěla J.K. Rowlingová obsadit jen herci ze Spojeného království. Bill se narodil v roce 1949 a jedna z jeho nejznámějších rolí je ta ve filmu Láska nebeská. Další známé filmy tohoto herce jsou například Jednotka příliš rychlého nasazení nebo Valkýra. My se ale zaměříme na další z jeho nejpopulárnějších rolí.
Pirátech z Karibiku jste tohoto herce pravděpodobně ani nepoznali, protože byl hodně upraven za pomoci CGI. Bill Nye totiž stvárnil Davyho Jonese. Bill se tak objevil v Pirátech z Karibiku, truhla mrtvého muže a na konci světa. Davy Jones byl kdysi námořník, který se ale zamiloval do bohyně Calypso a dostal od ní povinnost převážet mrtvé. Tu ale neplnil a proto mu narostla chapadla a celkově se změnila jeho podoba. Při jedné scéně jsme ale mohli zahlédnout jeho reálnou podobu. Zanedlouho poté ale Davy Jones zemřel a to, když jeho srdce probodnul Will za pomoci Jacka. V Harrym Potterovi pak tento herec stvárnil ministra kouzel Rufuse Brouska. Ten nastoupil do úřadu po Corneliovi Popletalovi a musel čelit nárůstu sil Lorda Voldemorta. I když se nedá říct, že se jednalo o bezchybného ministra, tak byl oproti Popletalovi mnohem lepší. Tento bývalý vedoucí oddělení Bystrozorů byl zabit přímo Lordem Voldemortem, když mu odmítl sdělit, kde se nachází Harry Potter. Vaše ministerstvo zůstává silné. Jak jste typovali postavy, které herci hráli? Můžete se o jména, která jste si typli, podělit v komentářích a pokud se vám dnešní video líbilo, budu rád, když dáte odběr. Nic vás to nestojí a žádné další video už vám neunikne.